Tak, zdravím všechny od protinožců. Kdo neví, kde je u protinožců, jak je to v Austrálii. Zase jsem se dostal trošku k ježdění. Ne teda jako úplně moc, ale taky se občas projedu. Teďka mám jenom changeover se Scottym, takže jsem jel do Berrowery s prázdným, tam jsme se přehodili a valím teďka z jeho, co on má naloženou vodu. Valím zpátky na firmu a to pak odpoledne někdo, já nevím, na 5. se jezdí do Woolies. Asi Shane nebo kdo tam pojede vyložit, no. 20 palec vodou, 22,5 tuny. Krásný kopeček, 60 a klesá to. Asi pojeme do 9, to vypadá, co už je tam. Takže trošku si zajezdím, no. Týpek Phil, ten má, co točí Brisbane s BWem, tak ten má celý září volno, tak se mě ptal šéfik, jestli bych se chtěl projet do Brisbane, tak jsem říkal, že jo, do Brisbane se projedu. Tak nevím, jestli tenhle nebo příští týden si mě pošle, to je na 2 dny, vejlet, je to, já nevím, jestli 10 hodin jízdy, nějakých 800, něco přes 800 kilometrů. Vozí se takový ty zdravý sanitárium, je to firma, tam dělají takový ty rádoby zdravý náhražky, takový ty almond milk a soy milk, tyhle jakoby mlíka udělaný jako z toho, co to je, almond, ty mandlový mlíko. Nevím, jak se dojejí mandle, ale to asi nějak dojejí, no. Když z tohoto mlíko je. Mě zajímalo, jestli se to v Čechách nebo vůbec v Evropě smí jmenovat mlíko, když to není mlíko. Že tyhle bruselský věci, že se to nesmí jmenovat, tak podle mě se to asi ani mlíko nemenuje. Typu. Ale tady to normální mlíko je, soy milk, almond milk, oat milk, já nevím, co všechny tyhle věci dělají, no. Takže se snad svezu do Brisy, to znamená ráno naložit, nahoru, šup, tam se člověk někde vychrápe, nevím jestli kucí, jak to dělají, to se musím zeptat Andyho, nebo jestli chrápou někde u těch firem tam, jestli tam je nějaký zázemí, jestli tam je hajzl a tak. Nebo jestli stojí někde poblíž na benzínce, nebo to uvidím, to se dozvím. Tam se člověk vychrápe a ráno vyložit, naložit a zpátky, no. Takže, jestli něco bude, tak snad něco natočím z výletu do Brisy. Uvidíme, řekl slepej. Zatím, čus.